Tak jo, tak já jsem David Loňka z Alteryxu. Já budu mluvit o kontraktech v microservisách. My chuby ta motivace toho problému, který my máme, my budujeme aplikaci analytickou s microservisovou architekturou s komunikací přes RabbitMQ. Ta situace je trošku specifická v tom, že máme jakoby týmy, jsme od sebe daleko, jo? Není tam ta možnost, není tam možný si říct, někdo když něco rozbije, tak já ho prostě chytím pod krkem a donutím ho to opravit. Jsme daleko hodně, jsme daleko, speciálně ten tým v Colorado je vlastně nejvyšší a je největší, je od nás 8 časových zón. To znamená, ve chvíli, kdy zjistíme, že oni rozbili službu svojí, na který my jsme závislí, tak oni spějí. Jo. A ani nejde jako úplně, i ta komunikace je slabší v tom, že oni jako málo vědí, co děláme my málo víme, co dělají oni. Prostě ty nekolokovaný týmy jsou v tomhle tom komplikovaný. U těch microservice teda, že jo, tam samozřejmě chybí při té komunikaci, tam chybí ta typová kontrola, jakoby kdyby to byla monolitická aplikace, tak by se jim to aspoň neskompilovalo ve chvíli, kdy to rozbije, a tady vlastně oni to rozbijou a sami o tom nic nevědí. Vedle toho ty microservice, ještě jak je to napsané v tom Node.js, tak tam ještě jakoby ten nedostatek té typové kontroly ještě jakoby je o něco silnější, než kdyby to bylo všechno třeba v Javě. Takže my jsme se rozhodli, že budeme zavádět kontrakty, jakoby nějaký testování kontraktů, který ty služby mají. Já bych vám něco rád řekl o tom, jak jsme se to rozhodli udělat, a strašně rád bych slyšel vaši reakci. My máme, jakoby, když je ta jednotlivá služba, tak jsme se rozhodli, že k ní vydělíme vedle toho jakoby knihovnu, malinkou knihovničku, která v sobě bude obsahovat v zásadě jenom JSON soubor, který vlastně popisuje jakoby JSONovým schématem, do jaký té Rabbitové fronty, jaký formáty těch messageů patří. Jo, já to takhle posunu, já nevím úplně, jestli je to čitelný. A vlastně nahoře máte ten nějaký credential, nějaký vault prostě na credentially, kde teda nějaký vytváříte, říkáte, jak se jmenuje to queue, a tady v tom message schématu vlastně popisujete, jaký vlastně položky v tom JSONu by měly být. To, co tady jakoby máme navíc, je schopnost referencovat nějaký jakoby jiný JSONový schémata. To je taková šikovná věc. To, co my se vlastně z toho snažíme udělat, jsou dvě věci. Za prvé, ve chvíli, kdy házíme tu message, tak bychom chtěli, aby ten jakoby Rabbit tomu JSONu nerozumí, jo? Ale ta knihovna, která jakoby posílá, potom přijímá ten message, tak by měla provádět validaci vůči tomu JSONovému schématu. A hlavně jako druhou věc, kterou vlastně děláme, je, že z toho JSONového schématu generujeme TypeScriptový interfejsy, jo? Který nám potom jako ideálně, když ty služby teda TypeScriptový opravdu ty interfejsy používají, tak to je jakoby další úroveň té kontroly. Jo. Takže potom vlastně z toho schématu, který jakoby vypadá takhle, tak automaticky vypadne vlastně takovejhle TypeScriptový soubor, který potom jakoby my přidáme. Jakoby ve chvíli kompilace té knihovny se vlastně stane to, že ty rozložený JSONy se jakoby složejí dohromady a vygeneruje se z nich ten TypeScript, a potom ta služba, která jakoby je vlastníkem tohoto kontraktu, tak samozřejmě musí používat ty, jak provádět tu validaci, tak používat ty typy, ale vlastně i jakákoliv jiná služba, která chce s ní mluvit, jo, přes ten Rabbit, tak vlastně si natáhne tuhle tu knihovnu a jakoby používá jak ty typy, tak samozřejmě si zapojí teda tu validaci prostě pro ten svůj odesílač. Jo? To
jakoby je tam dvojná kontrola, kontroluje se to při poslání i při přijetí. Ta kontrola při poslání je, jakoby idea toho, proč se to dělá, je, že je možný ve vlastních testech potom. Jo, v interních testech té služby v tu chvíli, kdy pošlu do toho Rebitu něco špatně, tak vlastně mě ty moje testy mi jakoby spadnou. Jo, a to by měl být, to by měla být ta chvíle, kdy já už na úrovni nějakého testování, jakoby single service testování, už jakoby poznám, že jsem něco udělal špatně. A v tu chvíli, kdy používám ty typy, tak ideálně mě to prostě zhebne všechno při kompilaci. Jo, to je jakoby ten cíl. Já samotná služba. A jenom jakoby z pohledu té realizace tam ku podivu na část toho překladu existuje knihovna, která z toho JSON schématu jakoby jádro toho typu vytvoří. Tam strašný boj je udělat ty, tady vidíte ty extendy, jo, to jsou jakoby importy, to jsou prostě chvíle, kdy chceme jakoby, aby v těch definicích těch jednotlivých payloadů v tom JSONu, aby jsme nemuseli neustále opakovat ty samé pole, jo, tam kde je tam nějaký strašně přirozený moment dědičnosti, tak aby jsme ho byli schopni jakoby v tom JSONovém schématu vyjádřit. A vlastně z těch, jo, tam nějaký credential parameter, nějaký genetický typ, aby ten se nám jakoby vygeneroval jako separátní typ. Jo, to je prostě určitá komplikace, kterou tam řešíme. Tak to prostě to JSON schéma, tu TypeScript s tímhle si samozřejmě neporadí a tam teda jsme nějakýma šílenýma regexama, to tam lepíme, ty import statementy. A ta vlastně to, že se ty schémata vlastně slepějí dohromady přes ty reference, na to taky něco existuje, ale taky to má prostě nějaký problémy, který se potom tam regexama se to potom dopiluje. A jakoby teď to nasazujeme do produkce, takovýhle řešení a uvidíme, jestli to vlastně tomu pomůže tomu, aby jsme byli fakt schopni vyvíjet každou tu microservisu zvlášť a byli méně závislí potom na nějakém dramatickém integračním testování. Jo. To je všechno. Já myslím, že jsem se do času dostal, jestli máte otázky.